Dnešní psaní bude bez uvolňovacího cviku, protože nás čeká poměrně těžká věc. Jenom si procvičíme ručičky, uděláme blikačku a zkusíme byl jeden medvěd, prodával med. Dal lištičce sestřičce, dal veverce do hrnce, ježkovi dal medu soudek, zajíčkovi dal na zoubek, zvířátka se radují, medvědovi děkují. Ještě si procvič. Najdeme si písanku z té strany, kde sám dělá kličky, stránka 33. Ze včerejška už máme 3 řádky napsané a dneska nás čeká těžká práce. Budou to nácviky na M a N. N má 2 kopečky, N má 3 kopečky. No a proto bude těžké tu ručičku držet stále a pokračovat. Nemůžeme si ji uvolnit do té doby, než uděláme buď 2, nebo pak tady 3 kopečky. A tady to bude hodně těžké. Proto jsem dneska vás nechtěla unavovat tím cvikem. První řádek jsou 2 kopečky. Nezapomeň, že se jede, když skončíš tady jeden, tak neocazuješ tušku a jedeš hned nahoru a oblouček. Tyhle ty 2 čárky musí být stejné. Stejný směr. Takže vezmeme si tušku obyčejnou. Vezmeme si zase hezky do 2 prstíčků. Podložíme si loket, srovnáme kolena, sedíme na půli zadečku, podložíme si oba 2 lokty a můžeme pracovat. Další řádek je těžší, protože budou 3 kopečky. M má 3 kopečky. Takže začínáme. Nesmíš odsadit. Ano, tady uděláš jeden, držíš, uděláš druhý, držíš, uděláš třetí a držíš. A teprve pak odsadíš. Tak jestli to máš jako já, tak se ti to hezky povedlo, jsou to těžké tvary. A teď půjdeme na ten poslední řádek. Všimni si, že v posledním řádku máš tady se obtáhnout velké M a potom tady dělat další. Vždycky jenom na ten půlku, toho půlku řádku. Tak já už to mám napsané. Podívej se, jak to má vypadat. Jako ta písmenka jsou pod sebou. Pokud se ti to takhle povede, nemusíš už dělat tadyhle na ten třetí řádek. Tam je to jenom nácvik. Pokud potřebuješ si nacvičit, samozřejmě můžeš dělat to dneska jenom tuškou. No a když se ti to takhle hezky povede, tak si můžeš zase dát hvězdičku. Tak já už jsem si mohla dát hvězdičku. A stránka končí tím, že si vybarvíš i toho Míšu. Takže na stránce nejenom, že jsou krásně udělaná ta M-ka, ty tvary, a tady budou vybarvené děti. No a tím pádem končíme.